Potom Juro jde hrát po tamtom, ne? Kusně. Samozřejmě právě, mohli byste se ještě hodně zahrát. Mohli byste zahrát na pobědě. Maťo! Nevadí, dobré. Dobré platě. Tak, všetko mi to tam dalo. Dievčatá, choďte trochu dozadu. Dievčatá. Lucia, Lucas, rozum.
Ne vadi. Vlava. Dobro. Out. Out. Pa Adam, čakaj, kim je pripraven, musíš na ňu čakať. Hraj. Dobre. Čo? Dobre. To je ono. Out, out. Out. Ešte raz to isté. Nevadí, nevadí. Poďaš po bielu čiaru a od bielej. 1-1. A dozadu. Out.